No honem, pro čerta a Mikuláše. Skákal ves se oves se zelenou louku, vzal za ním myslivec péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, řekl se stále, nevím sám, dál já tam neskačím. No paráda, ještě něco umíš? Pleší, Jo, a zaspíváš to? Tak. pleší, pleší, len se leje, kam koníčky pojedeme na lukách, až kukačka se kouká. Kuku, kuku, kukačka už zakoukala, mám plnenka zapakala, ty kukačko nekukej, mám plnenko naplakej. Krása, tleskám ti.